Takže konečně v letadle. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Jsme v Jordánsku. Je tady tak 9 stupňů nad nulou. A zde vidíte mrtvé moře. Je asi ještě tak 1500 metrů pod námi. A my tam teďka sjedeme a zkusíme tam natočit další video. A zaplavat si. Co, jak se ti čtou noviny? Dobře. A co tam píšou? Já koukám na nějaký prodeje. A čeho? No, nejpro zvířátka. Půjdeme přes poušť a hory. Půjdeme, viď? Bude někde před námi. Jo. Skončila snadná cesta a teď musíme přelíst kopec. Propadlina mezi mrtvými a mrtvými mořími.
vidět ten klášter. Nahoru rychle. Podívej. Hele. To je o moc větší, než je ta pokladnice. No, to je větší barák. Ale tady už začínají dali zase. Lidí a prodejců je tu jako much. Jo. V Petře to vypadá jinak. Tady je hromada lidí a jeden malej kluk. Ale je tady spousta děcek. Chudákovi se to asi nejde. Tak co?
Hele, hele, hele. Drž se, jo. Wow. A cítíš se? Jo. Fakt? Bylo to lepší v Praze, než to bylo v Jordánsku. To zase ne. Možná tam bude tepleji.